Čau, já jsem Vito a tohle je pepřákem do ksichtu. She's been living in her uptown world. I bet she never had a backstreet guy. I bet her mother never told her why. Neudělal jsem to naposled. Všichni si to zkuste. A všetci do jednoho. Děcka, hlavně to zkuste, vřele doporučuju a hoďte video odpověď na tenhle channel. Alergickou reakci, vole. Už další videa asi nebudou koukám. Je to a.k.a. Boss, a.k.a. Big Dick. Děcka, hlavně to zkuste.